Já mám pocit, že ta mysl je jako hladina toho moře, kde jsou právě ty vlny a tak se to celé hýbe a naše srdce je jako hlubina toho moře, kde je prostě ticho a je tam klid. A pokud já dokážu vlastně ten zážitek, který se mi děje, pozorovat ne z toho rozházeného z té hladiny, ale z té hlubiny toho moře, toho klidu vlastně uvnitř sebe, té kotvy, tak v tu chvíli jsem jako pozorovatel, který vidí, co se děje, ale není tím tolik ovlivněný.